Nazdar lidi, já jsem Kolpik.cz, nebyli Kolpik na vás, vítám u úplně nové videa. A dneska si zahrajeme na serveru Hypixel minihru s názvem Skywars. Tak jdeme na to. A já jsem si říkal, že už nám to začalo pěkně. A vybereme nějaký čestky, no. Ty krásno, no tak to je rychlík. Já jsem úplně rychlík. Si můžu říkat sám sobě blesk. Že úplně Usain Bolt je normálně pomalejší než já. Myslím to ironicky. Já jsem normálně úplně hotový blesk. Chtěla by to tam z toho týpka schodit. No zkusíme do akce. Si to trochu takhle vyměním. Půjdu k němu, testnu to. Buď on, nebo já zemřem. Je neznát, umřít musí. Teď jsem ho docela dost ubral. A čus. Ježiš. Oh shit. Nás byl ze zádu parchant jeden. No nevadí. Jo, super, protože nás to docela rychle do lobíčka, zřejmě to upravili. A my máme 9 sousů, chybí nám ještě jeden a budeme mít další věc. Možná i nějaký kit. Kit s T. Prostě tam musí být to T. Protože z D by to bylo trochu něco jiného a to mi nechceme, to slovo. Takže už mě pust do té areny, dělej. Pojď. A vidíte tady, že mám modré sklo, to jsem si nastavil. Protože to bílý prostě... To není ono prostě, je lepší mít nějaký speciální sklo, než být prostě jako i moc obyčejný. Vidíte, bílý. Všude samý bílý sklo i vedle mě. Oh, dobrý věci v celku. Celku OK věci. No a ještě s tím nespadnout. To je druhá věc. Ježiš, to si děláte ze mě srandu, že já nemám... sněhový koule teď. Tak spícíma lahvičkama toho týpka si pak nezabijem. Zkusíme ho překvapit ze zhora. Aha, tam už někdo je? Ve zprostřed. Pojď taxíku. Tady měl být ze spodna na nás nakolejt. Jenom to staví tam monstury. Ty kulišák. Vidíte, spojil jsem dvě slova. Kuli. Jako kulišák, jako liška a jako nevím co to druhý, prostě jako kulička nebo já nevím. Prostě zkusíme zabít tohle týpka, protože měl blbosti a my jsme ho dali, jej, oni nás zabili, do prčic, do pěr dole, jdeme lobby. A pojď rychle, ježíš, já jsem línej chodit, prtni mě, hezky. A jdeme do té hry. Pojď. A dneska si zkusíme dát i ten druhý mod. Tady vám to napsal normál mod na obrazovce, takže teďka jsme dali, myslím si, že 3 hry v normál modu. Tak dáme možná 3 nebo 5 her v tom druhém modu. A jdeme na to. No, máme celku OK věci, to se dá. Je tady další čestka, celku schovaná, ale OK věci. No, spíš ještě lepší. Chtěl by to sestřelit tamhle z toho týpka na stromě. Zkusím se dostat nahoru. Protože bych měl šanci na výhru. Jenomže já jsem lama. I vlezení na strom. Což je úplně blbý. Což je nemilé, milý Emile, a zemřel si Emile, jej. Emil nám tady skapal a měli... Zbyli z něj jenom pár švestek. No, poberem těch pár švestek a jdeme na dalšího hráče. Nějaký útoky na nás tamhle týpci. Tipni, ježiš, no tak ten nás dal úplně na pohodičku. Ten mohl mít ruce za zádama a dal by nás. Takže jdeme teďka do toho druhého módu. Prdni mě, super. Jdeme do toho druhého. Kde vy můžete mít kit, když máte VIPčko, ale já VIP nemám, takže...
takže nezájem a už mě pust. A tady právě, že na tom VIP, tady na tom jsou dost lepší věci, což je úplně libový. Tady jsou věci jako na CubeCraftu nebo na Vortexu PvP. Tady jsou úplně takové věci úplně superový, proto to je takový speciálnější. Ale mám nápad, dáme taky tři hry. Oh, speedjack. Budeme speedjáci. Oh, my jsme rychlí. No chtěl by to ještě nějaký matroš. Nějaký bloky jakože. Oh, matroš mámu dost. To zní divně, to slovo matroš. Ježíš, to nebudu moc používat. Že to zní prostě trochu jako drogy. Super, jsme uprostřed. Je tu někdo? Halo? Kámové. Nechci mít tady překvápka, já nemám rád surprise. Já jdu nahoru. Jsme jako horolezci. Jsme nahoře a teď nevím, co mám dělat. Jo, ježiš, zkusím zabít toho týpka třeba. Jo, zabili jsme ho. Nevím, čemu mi je fire resistance. Měl dvě fire resistancky. No tak to mi je k ničemu celkem. To mi je celkem k ničemu, jakože. Já bych potřeboval nějaký jídlo. OK, už mám jídlo. To už se dá v celku. A teďka najít nějakýho týpka. Nebo týpčici. Nebo nějaký týpťátko. Už vidím. Oh, ty krásu, ty jsi jiný player, kámo. Já jsem sice let's player, ale ty jsi jiný player. Jdu od tebe pryč, já tě nemám rád. Ježiš, kšt. Ty jsi jiný player. Já se s tebou nebavím. Cípneš. Ne, tak já cípnu. Já ho zabil. Oh shit, no tak teď bych radši zdrhal. Teď jsem na tom hodně blbě. Ježiš, další hráč. Tamhle další hráč. A my jsme jenom dva. Jenom já a on. 4 HPčka proti full HPčku. Kde je ten parchant? Ne, ty jsi nějaký Spiderman, kámo. Nějaký Batman, nějaký já nevím co. Nějaký superhrdina. Já tě nechci, kámo. Já nemám asi ten look. Ten týpek měl luk, já ho se nesebral. Děláme jakože tým. On tým je nechce. S náma nebaví. Nás nemá rád. Je na střeše. Dostal fall damage, jdeme do něj. Ne, my jsme skončili druhý, ty kráso. Ale dobře mi. Skončili jsme druhý. A to už něco znamená, zabili jsme docela dost playerů. A teďka už máme, wow, víc soulsů než jsem čekal. Tak si koupíme nějakou random věc. Super, nějaký kit si koupíme, random. Pojď. Pojď, něco dobrýho. Small bag of coins, OK. Toto mi je k ničemu. Jdeme znova. A ještě si pak dáme po této hře ještě jednu. A já chci dolů. Dělejte, puste mi. Pojďte. Ej. Ježíš, toto trvá. Připojte se. Pojďte, připojte se. To vám to trvá. Ty kráso. Pojďte. Je nás tu 7 z 12. Ještě 5 lidí stačí. To jak dlouho bude trvat toto? Já mám tam asi teďka menší střih. No a už je střih zpět, už zase budeme hrát hnedka, protože už je to 10 sekund, 5, 4, 3, 2, 1, to je super. Oh, jiný věcičky. Musíme jako úplně odzabíjet. Ale
jiný loky. Aha, tak oni nás trochu zabili. Tak trošku já jsem upálama a ještě dáme jedno kolo. Ježiši, to je strašně pomalý, to protování. To už radši rychle dám to lobby. Bude rychlejší. A dáme ještě jednu hru. A skočíme na tenhle blok, ať jsme tam rychlejš. Ježiš, my teď zase budeme muset čekat. To snad ne. Aspoň si prohlídneme chvíli tu mapu. Super. Už super, 16 to je. Ještě pár lidiček, pojďte sem. Ježiš, to je strašně zdlouhavý tohle to. Je to úplně štve, to čekání. Super, pojďte. Já to nechci střílet, pojďte. Hustý tam se hráč má slimovou tu. Kopuli okolo sebe, tady ten má mříže, každý má pájece jinýho skoro. No, kromě těch, co to mají bílý, ty co to mají bílý většinou, tak ty tady vůbec nehrou. Škoda, že nemá žádný kit. Ten by se mi hodil. No, kit by se tady docela hodil. Já mám právě, že na týmech. Kit jeden. Docela dobrý. Já nemám žádný meč ještě, aha, už mám. Takový dobrý mečík. Mečík od Ládi. Od Ládi Šíši. Ty kráso, on není pár korolama, on to dal. Teď to musím dát. Pojď, pojď. No já jsem si říkal, že mě bude chtít se střelit. Týpku, poletíš, pomsto. Ježiš, já jsem se ani jednou netrefil. To je korily. Ty kokos! To si děláš srandu ze mě, ne? No nic, tak říkal jsem, že tady to je poslední hra. Tak tady tím failem zakončíme toto video. Doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli ano, zadejte like, komentář či odběr. Já se rád budu těšit u dalšího videa ze hry Skywars nebo u dalšího jiného videa. A zatím... Ahoj!